Takže ruský nějaký tlak tam. A ono to soutěžilo s těma středoasijskýma republikama vlastně dneska, takže oni přímo tam Rusko nemá... No, takhle. Středoasijské republiky, to je od Mongolska na západ, ale ten východ, to už je Sibiř, Altaj, altajský kraj, tam vlastně Buriacko, tak tam sousedí tedy s, jako s Ruskem. Ale ty vztahy tam byly vždycky rozhodně lepší než vztahy s Čínou. A západ vysloveně, teda Američani nebo někdo, ty tam nemají zájem? Nebo... Mají tam zájem, ale je to daleko. Mongolsko je daleko, přístup je tam, kdyby to bylo u moře, tak je to něco jiného. Ale protože je to vnitrozemí, buď přes Čínu nebo přes tu ruskou Sibiř, tak je to pro západní podnikatele obtížnější. Takhle asi. Ještě jak jsem měl zkoumat ty parazity, tak byla ta vaše cesta na ten výzkum nějak úspěšný, nebo ty parazity jsou nějak produktivní? Ukázalo se, takhle, no samozřejmě, to je stejný druh. Střeček hovězí je moucha, která klade vajíčka na kůž dobytka, z toho se vylíhnou larvy, se zavrtají do kůže a tam vytvoří bouly s otvorem, kterým dýchají a rostou, až dorostou do zrálosti, pak vypadnou, zakuklí se v zemi. Za měsíc se z kukly vylíhne moucha, spáří se, klade vajíčka, cyklus běží dál. Vždycky je roční. A pochopitelně to dělá veliké škody na kůžích, ale i oslabováním toho, těch zvířat. A ano, kůže, maso i snižou dojivost. U nás to dělalo přes 100 milionů korun ročně. V Mongolsku jsme to spočítali na 120 milionů korun, 60 milionů tegregů. Ukázalo se, že jedině ta československá metoda je v těch podmínkách použitelná, účinná, protože to se nalévá poměrně malé množství 200-300 mm na hřbet, sákne se to do kůže, krevním oběhem roznese po těle a hubí to ty larvy, které ovšem ještě migrují v těle. Ono z toho vajíčka, on ten vývoj není přímý, že by se hned usadili pod kůží, oni ještě cestují v těle toho dobytka jako úplně malé 2 mm larvičky. Takže to bylo jaksi pro ně, to bylo užitečné, my jsme si ověřili, že ta naše metoda je k ničemu. Já jsem za to dostal cenu akademie, což obnášelo grejt a 5000, tak jsem si k tomu ještě 5000 ušetřil. A koupil jsem si starou oktávku, kterou mě v roce 92 okradli, od té doby chodím pěšky. Tak to jenom jako, jak je hodnocena vědecká práce. A ještě jenom nějakou otázku? Tak já se vypadám jako parazitologa. No. Když nás ovlivňuje parazit jako svý hostitele, jak dalece nás ovlivňuje toxoplasmóza, kterou jsme třeba promořeni? Toxoplasmóza je cizopasný prvok, který vyvolává jaksi řadu příznaků, napadá klouby i vnitřní orgány a může tedy ve svém důsledku vést až tedy k smrti. Ale za prvé je to nejsme tím úplně promoření, to je dost řídké onemocnění. To je díky těm kočkám. Takhle, to zase se zveličuje význam toho těch koček jako mezihostitele. Těm kočkám to nic nedělá a v jejich trusu se pak nacházejí jaksi cysty, z nichž, když se to dostane, když by to člověk prostě spolknul, tak se to v něm začne pomalu nějak tak rozbíhat, ale
Je to léčitelný antibiotiky některými. To je vždycky, zdravotníci vypustí nějakou takovou fámu. Teď vás sežere tohle, zítra vás sežere něco jiného a ona ta skutečnost bývá většinou přízlivější. A tak ty kočky chodí na ten záchod do toho písku, že jo, tam se hrajou ty děti, pod kterou no, si. Ono to není zase tak divoký. Já chovám kočky 30 let a ještě jsem to k toplazmozu nedostal. Ještě k tomu Mongolsku, jaká je tam kultura, teda nějaký muzika, nějaký představení nebo něco? Takhle, hudbu oni mají svoji, národní, mají takový strunný nástroj s koňskou hlavou, říkají tomu morinchor, na to hrajou, zpívají, mají výborné opery Ulan-Bátaru i v těch Čojbalsám, to je tak další takové velké krajské město. A slyšel jsem tam teda ty operní pěvce. S takovými hlasy to se tady neslyší. Takže to je na vysoké úrovni. Pak... Počkej, oni tam dávají třeba, abych tak uvedl, ajdu nebo ano, nic? Ano. Mají nějaké svoje, ale normálně tedy, tak bych, evropskou hudební kulturu. Na docela slušné, dobré úrovni, mají malíře, taky docela srovnatelné, takže kultura jakási tam je, by se dalo říct. On každý národ prostě má svoji kulturu a je lepší, když ji pěstuje, než když přejímá většinou úpadkovou kulturu od jinot. Ještě bych se zeptal, ty pastevci tam mají jaký svoje zápasy, k čemu je to jakoby přirovnatelný? Takhle, oni, to je něco mezi volným stylem a judem, a jsou to tradiční tři druhy sportu, což jsou tyhle ty zápasy, střelba z luku a jízda na koni, jako závody. A to se provozovalo už za Džingischána, právě pro jako zdokonalení bojovníků. A to tam je, to tam mají takový státní svátek, k tomu nádám, je to v červenci, kdy týden nic nedělají a chodí na tyhle ty zápasy a jezdecké závody a závody ve střelbě z luku. No a jaký to má jako pravidla, ten zápas, jako kdo tam vítězí, se vytlačou z kruhu, nebo... Vítězí ten, kdo porazí toho svého soupeře, takže se dotkne rukou nebo nohou země. A jsou tedy pěkně udělaný ty Mongolové. Je to vůbec zdravý národ, protože je to jediná rozvojová země, kde nikdy nebyl problém hladu. Protože vždycky byli samozásobitelé a jedli maso a prostě nikde jsem neviděl tak zdraví děti jako tam. Taky mají nejnižší dětskou úmrtnost. Ovšem taky mě prozradil jeden krajský lékař, že děti se na úřadě zapisují ve stáří jednoho roku. Do té doby to nikoho nezajímá. A kolik má takto jejich rodina dětí? Jako, nebo... Tak je to takový, řekl bych, dvě, ale i většinou tři, nebo až pět dětí. Takový, řekl bych, asi průměr, jako byl u nás před 50 lety. A 100. Jo, protože můj otec byl ze 4 dětí, maminka z 6 dětí a tak ty 3-4 děti je takový tak běžné. Ještě jak jste říkali, je tam nějaký diktátor zbořil všechny ty buddhistické chrámy, kromě toho jednoho, tak tam mají tady jenom ten jeden chrám, nebo postavit? Teď se to tam prostě hrozně rozmohlo. Všude se stavějí malé chrámky, malé kláštery. No, je to naprosto pasivní náboženství.
Oni možná znají nějaké ty prostě léky a meditace a nějaké takové působení duchovní, ale jinak jsou to normální paraziti, který se nechávají živit. A jsou tam mladí kluci, náležitě už vyžraní, no, nic sympatického to není. No a jaký tam byl v toho náboženství, když tam byl pevně v těch 80. letech, když tam byl ještě teda socialismus nebo... Takhle. Oni, jak si se k tomu hlásili, ale brali to tak jako dosti jako méně podstatnou věc. U nás, řekněme taky, není velká v současné době náboženská horlivost. Tak to tam bylo na ten způsob. Třeba jsem viděl u toho fungujícího kláštera ještě tenkrát, že zvlášť jako starší lidi tam přicházeli a teď se tam jako klaněli, padali na zem, zase vstávali, jo? Ale jen v podstatě nepočetně. A párkrát si tam tohle cvičení odbyli a šli po svých. Takže náboženství tam s nima nějak moc jak s tím. A to bylo dané teda vývojem těch posledních 100 let, nebo předtím to bylo? No takhle, předtím nebo dřív, oni k tomu byli nuceni i vychovávání. A za toho socialismu, zvlášť potom teda zboření a likvidaci těch klášterů, tak to prostě vymizelo. Oni to, si to doma udržovali třeba, zajímavé je v té jurtě, je vždycky takový, tak je něco jako oltář, ale to je malovaná truhla, kam se ukládají nejcennější věci, a tam jsou sošky Buddhů, i nějaké obrázky, fotografie rodinných příslušníků, diplom vzorného chovatele, dobytka, to jsou všechno pambičci. To se tam jaksi snáší vedle sebe. A poslední otázka, jak jsou tam na tom nebo byli ženský? V Mongolsku byla vždycky veliká rovnoprávnost. A ta by... Vážně, a ta vyplývá z toho, že muži i ženy tam dělají vlastně stejnou práci. Ty ženy umí jezdit stejně dobře na koních jako ty chlapy, stejně, když je potřeba, prostě jedou zkontrolovat stádo, zahnat stádo a tak dále. Některé práce jsou tak jako ženské, že tam topí, nebo jsem viděl, že sbírají ten sušený trus na to topení. Tím se chlapy většinou nezabývají. Postavení žen tam bylo vždycky velmi vysoké a je zajímavé, že i v té tajné kronice Mongolů, tam je to doloženo, protože ve válečné radě, kde seděl Džingis Khan a jeho vojevůdci, tak tam taky se dělá jeho matka a manželka. A je tam i zaznamenáno, že mu jeho matka za něco hrozně vynadala před těmi ostatními náčelníky. Takže to tam je v podstatě tradiční. Nic moderního. A když Džingis Khan vládl celkem neomezeně, naprosto svedebě teda. No, takhle. Ono se víc, jak si dobových informacích těma Mongoli strašila. Oni zdaleka nebyli tak ukrutní, no, když někde něco vyrubali, tak vyrubali, vypálili, ale nějakou zvláštní krutostí se nevyznačovali. Takže mláčení za koněm trkovní? Ne, to jsou evropský maníry. Ty byly daleko surovější. Oni si s tím jaksi nezdržovali, oni mu řekli hlavu a konec, když už na to přišlo. A tam snad byl trest,
že tě udupali koně, to znamená, on si musel lehnout pod pokrývku nebo něco takového, pačku normálně. No, tak nešlápne. Nešlápne. Myslím, že tohle je někde zaznamenáno, ale rozhodně to nebylo nějak tak běžné a obecné. Ještě mám nějakou otázku? Já bych se ještě teda zeptala k těm komárům, jak jste říkal. No. Jestli ty komáři přenášejí tu boreliozu nebo nepřenáší, protože mi každý doktor říká něco jiného. Boreliozu asi ne. Ne. Boreliozu přenášejí plíšťata. No, ale už některý doktoři právě říkají, že ji přenášejí i komáři. No. A některý zase tvrdí, že rozhodně ne. Byly takové domněnky, ale potvrzeno to není. A ono většinou, každý ten původce nemoci má svého specifického přenašeče. A když něco přenášejí klíšťata, tak už jako to do dalších neleze. Zrovna tak malárii přenášejí komáři a ne klíšťata. Takže tady je určitá jaksi specificita. Ale čas od času se vyskytnou všelijaké teorie, obvykle nemoc ověřené. Nějakou otázku? Já se panu doktorovi děkuju za pěknou a zajímavou přednášku, který nám tady představil nás. Jinak se pomlouvám, že je to tady tak málo. Ale prosím tě. Ale máš to většiněný na tom, když tak ti pošlem kazetu. Dobře. Dnes jsou lidi zaměstnaní, mají toho moc, to se vůbec nedivím. A v sobotu si potřebuji odpočinout. Já jsem tedy rád, promiňte, a my zase toho ní čertu hrná, ale...